Tak přátelé, jdeme se podívat. Novice si zase vymyslel nový způsob. Tentokrát to teda budou zkoušet přes střechu, když zjistili, že to přes zahradu nejde opravdu. Ani přes bazén. Tak to zkusej prý horem. Přes komín. Máme opět den, jo. Střecha má tu vlastnost, jak všichni víme, že je sklopená. Má nějaký sklon, takže tyhle ty kytky ty jsou tady celkem k prdu, pokud je nedáte vyloženě na tu rovnou plochu. Takže opravdu je potřeba tyhle ty, které střílejí takhle pěkně do vejšky. A sází se tady do květináčů. Protože tady nejsou samozřejmě ty. Protože tady nejsou, protože tady není tráva, že? De facto je to takový zase takový jenom seznamovací. Ten, plus je tady tenhle ten skákavej, který ze zhora a vždycky něco ukradne. Je to celá mumie nepříjemný. Nicméně dá se ho taky zbavit. Ještě něco, já mám nějak moc místa teď, tak vezmeme to a to třeba. Když tohle to je mi takový, jo, to je jedno. Necháme to tak. Ono, když dám ty totiž ty mrazivý semko dopředu, jo. Tak oni jako dostřelej, ale když bych ho dala sem, tak už bude střílet do týhletý. Je, to je krásný, zase budou padat sluníčka z nebe, ne nádhera. Takže tyhle ty normální kytky pouze dopředu. A tady už nemají smyslu většího. Tak, spic. Tyhle ty pěkně staly odzadu, aby kdyby něco, aby se k vám dostali samozřejmě co nejpozději. Postupně tady zase budou samozřejmě přibývat ty klasiky, co známe. Patníky, kýble, všechno tady bude. Včetně těch pogů a včetně, no včetně všeho de facto, kromě těch, co se vyskytovaly ve vodě, že jo. Delfíni nám tady nepoplavou, ještě toho trochu. No a pak vlastně už jsme ve finále. Tak, krásně. Uděláme si jednu řadu zelených. Pak to bylo tady průběžně takhle pěkně si přimrazovat. Tak. Máme jenom jednu vlajku, takže moc času na to není. Zdaleka nevyužiju všechno, co jsem si sem vzala, jako i kdybych měla delší tu, protože jsem vzala prostě jen proto, abych něco měla plný, no. Hele. Chroupni ho. Tu. A tady takhle se ukáže, kam skáče tenhle ten meteor. A bohužel, jak jsem si myslela, že tam plno, tak on tam neskočí. No, co se dá dělat? Koupíme nový. A takhle on odnese i prázdný květináč, prostě cokoliv, co tam je. Když máte pak plný tenhle ten, tak se to dá, že ho stihnou jako ustřílet, ale taky to není úplně to. Je teda pravda, že je nevýhoda, že ještě nemůžu pořizovat sama si ty květináče, takže když mi nějaký užerou, tak mám v tuhle tu chvíli smůlu. Ale ono je to jedno. Tady se ho zase tolik nehrozí. Spíš asi pořídím ty kytky a oni to tady stihnou střílet. Myslím, že květina, že dostaneme hnedka, bude to první, co nám dají do nabídky. Tak. Vlaječka. Tak ten si klidně dám. Tak
tady tenhle ten, tahle ta jediná fronta je taková tady trošku. Že by mohla eventuálně dělat trošku potíž. Protože patník tady kráčí nezraněn, nicméně. Já tam plácnu tohle toho. A nebudeme si s ním dělat velké starosti. Tak květina, až jsme z něj vymáčkli. Takže už můžeme sami. Tak. A máme nějaký nový věcičky na prodej. Nebo spíš ke koupi. Jo, můžeme si koupit sekačku na tu zahradu, na tu střechu taky. Což by určitě nebylo k vyhození. A na nic jiného teďka, ještě si zase koupím pár hrábí. Jo, a můžeme si pořídit ještě i tenhle ten vylepšený zemní pícháč. A kytku, která sama o sobě sbírá ty peníze, co z nich padají. S tím teda, že musíte si koupit ten původní. Tenhle ten původní magnet a s ní tu zlatou teprve udělat, takže ono to není až tak úplně levná záležitost. Takže ťap, tak to je základ. Co tu máme? Skákače, kýble, no ty se se mnou jako netentujou teda, opravdu. Takže takhle a určitě. Hvězdy jsou tady teď úplně k prdu. Bohužel. No. Hýň se ukáže. Ještě jsem si ty sekajdy koupila, teďkon teda tam opravdu není nic moc pěkného připraveného na mě. To asi tam budu dávat asi až potom. Než jich uděláme základní zase zelenou tu, máme dvě vlajky. By se eventuálně dali, jo tak tohle tady mám vlastně úplně k ničemu, no to je jedno. By byly dvě řady zelených. Kde jste kdo? Ukažte se tady. Dvě řady zelených, jedna žravá a jedna mrazivá, no. Vidíme. Kdyby ty mrazivý pak právě byly ještě krytý tímhletím. Pak nikde nahoře, no to mě teda potěšil, víš co? Překvapuje mě, že je tak málo těch trojvlajkových kol. Jsme měli snad jenom jedno jediný, že by to bylo až potom. Až potom, co se dohraje všecko. Je ta největší sranda začíná až potom. To by byla. Celkem bych se přikláněla k tomu, začít nejdřív stavět tam tu mrazivou. A schovat ji. Pač to na ty petníky hodně zabere. Tady další petně už. Tak rovnou si ji teda, no i když možná bychom nemuseli hned. Možná tím, jak to bude, jak je bude mrazit, tak se zatím obejdem bez toho krytí. Tohle asi bude poslední před vlajkou. No, zatím to tam dávat nebudem.
Tak co, půjdou už na mě kýble hnedle, skákači a všechno to, co tam máte připravenýho na mě? Kýbl jde. Tak, tyhle by byly. Takže patníků už se rovněž bát nemusíme. Teď tohle to tady teda asi vyřešíme skákavkou. Doufám, že to zaskočí. Tak, ideálně boba, tak. A když už tak jenom toho gýbla aspoň. Tady je další kýbo. Dobře, připravíme to tam na něj. Co? Tohle bylo lepší. Když už seš tady. Ale skákajda. Skákajda, tam je neteší. A oni by ho možná eventuálně mohli stihnout, ne? Co ty na to? No moc to nevypadá, že by ho stihli. No, to se mi teda moc úplně nelíbilo, ale... Jo, když se zmrazí, tak je to pohoda. Tak, ty si schroupni. No, stihli ho. Bylo to takový nepěkný, ale stihli ho, takže to zatím nechám. Tak, schválně, kýbl jde a je tady ten mrazivej. To jsem na to teďka zvědavá. Jak se tam dostane, či nedostane. Kdyby asi neškodilo dát sem prázdnej tenhle ten, aby on si odskočil přes něj. Přece jenom mi udělá menší škodu, když mi užere květník než kytku, že? Jo, ale to padá veče. No je teda pravda, že ty květníky taky vydrží méně než ty kytky jako takový. Brains, chramst, tak máš to. Tak. Naši obsajda jde prostředkem, no, to nevadí, skoč. Je to tam připraveno pro tebe. Kousni si do květničku, kousni. Tu ne, zrovna. Tu zrovna jste fakt teda nemuseli. Aj, zle jeden. Až potřebujeme ještě něco stavět, už asi ani ne, nakonec. Já jsem přemýšlela, jestli ještě někam rychle postavím nějakou kytku, nebo tu mrazivou, nebo něco. Už není třeba. Tak, další. Stejně drahá, stejně silná, ale navíc má ještě vlastnost, že občas hodí máslo, což toho zombíka úplně vyloženě zastaví na místě. A už je tady dokonce i s tím žebríkem. Jup, základ zde, plus ještě to tak, jednorázovka. No a de facto bych to nechala asi tak, jak jsme to měli. Že ono jako já moc těch možností tady nemám. No my máme teď velice málo květníků, jak to na to koukám. Takže bude zelená řada, žlutá řada. A pak dobrovolné. Nebo volitelné, jak se říká, tak. Kolik je bylo? Dvě.
Jo, z toho něco bude. Blesk. Tak počkáme, jak dopolá za další. Tady. Ty nový květníky budu kupovat teda, až to bude celý plný. Aby jsme si nevymýšleli. Překvapuje mě, že ta cenová zahrada furt není otevřená, já si to fakt jako nepamatuju, já jak mám dohranou tu hru už fakt dlouho, tak jsem úplně ztratila přehled, kdy se vlastně otevře a vidím, že se asi opravdu otevře až úplně nakonec. Což to nevadí, ona jako není dost tak potřebná, ona není vůbec potřebná, že na to přijde, akorát prostě k penězům člověk líp přijde, no ale těm penězům přijde a kupuje si to za ně další věci do zahrady, jo, takže ona je to takový. Málo co je sem. Blesk. Masličko nám vyšlo zbytečně. Nejlepší je, když potom hrajete tu hru, jak právě jste vy ty zombíci a jdete si tam pro ty mozky, tak potom tahle ta kytka je tam právě taky proti vám. A samozřejmě, že háže jedno máslo za druhé. Mě tady hodí prostě jednu za 5 minut, ale tam je to v jednom kuse. Zelí a kukuřici na vás. Že de facto, když máte tyhle, tak zase tak moc ty mrazivý taky nepotřebujete, to už to jenom tak objakujou. Tak, to by bylo. Ani si nekousli. Co tam dáme dál? Asi ty žravky, no. Nic jiného tady na to nemáme. Tak, vaječka. Už jich chodí jako velký zástup, už to není takový, že jde jeden a pak zase jeden. To je to napínavější potom. A žebřík jde. Už abych to tady měla. Kytka se žerají se žebříkem, když na to přijde. Kytka si nevybírá. Ten jeho žebřík má ještě taky tu vlastnost, že on odráží, nebo neodráží, ale jakoby anuluje útok té ledové kytky. On se prostě nezmrazí. Tohle se mi úplně nelíbí. Takže když na to tak koukám teďkon, tak vlastně nemá moc velkou cenu je stavět. Spíš asi radši udělám tyhle ty masožravky a okolo nich dám val a to bude asi bez nejlepší. On teda s tím žebříkem, on, když si to o tu kytku opře, tak to prostě přeleze, jo. Takže on to taky úplně dvakrát nehrotí, ale když ho ta kytka bude si tím stihne sežrat. Myslím si, že přes ten prázdný květináč, že on ten žebřík nepoloží, že on ho dává právě přes ty ořechy nebo přes ty lenty. Vali, já myslím, že ani přes ty kytky by to nepoložil na druhou stranu. Nad tím tak přemýšlím, on by to radši sežral.
Tamhle jde. Tam si pojď, tam je to na tebe přichystáno. Tak. Už se chystal. Jak je tam tenhle ten val, tak už pokládá ten žebři nějak. Tak ještě jednu gitku, pak je obrníme. Tak, to bychom taky měli. Dobrá, akorát. Vydá, akorát, to žebřík dolů. A ještě tyhle ty do toho. Tak do prostředka koukám, už obrnění kupovat nemusím. Ale sem ho ještě dám. Tak. Tady už je to vyřízená. No, prožrali se chlapci. Tenhle ten už to nedá, ten je tam sám na to. Tak. Kávové zrnko, ač tak nevypadá. Způsobuje to, že ty kytky, který v noci právě spí, protože jsou takhle tmavý, tak se probudí. Dostanou kafe a jsou hnedka čilí, tebe nechci. Takže musíme k tomu vždycky teda pořídit právě i to kafe zrnko a pak se to hnedka dá používat, takže tak. A máme tady na tuhle tu železnou kytku opravdu velkou spoustu. Takže co? Takhle zase. Dvě řady. Vzhledem k tomu, že jich je tady tolik, tak asi se vyplatí jich mít minimálně tři. Asi to takhle uděláme. Jedny hrabičky. Tak počkáme zase, kde půjde další dobrovolník. Nějakýho dalšího? On byl v té stejné řadě, dobře, tak já to zatím dám semka. Pať někde nahoře. To je od něj pěkné. To zkusíme nejdřív zpomalovat. Musím si tam do toho stěna koupit to zelí. Stěhnem. Zrovna teď háže jedno máš za druhým. Tak je to šikovná kytička, zaslouží zelet. Tady máme tři vlny, jsem se ani nekoukla ještě. Tak to je super. Tak
to si vyhraju. Tak začneme na tom dělat pomalu. Takže ono vlastně, abyste měli jeden tenhle ten magnet, tak vás to přijde na 175, je to docela drahý jako to kafe. Ne? Se nedá nic dělat. Tam bych je, já bych to možná dala asi takhle, takhle a takhle, by byly op. Než takhle jednoduje. No nejdřív teda dostavím ty žlutý. Ať mi má ty magnety taky dobré mít. První válečka. Možná ještě začít přece jenom probudím, takže už asi půjdou. Ne, zatím nikdo železný nejde. Tak v tom případě je to v pořádku, to vám nebudu rozmluvat. Tady je. Pro jistotu. Jo, on to na něj zase... Jo, spočí už. Teď jsem si teda nebyla jistá, to udělá. Ale ty o něj přijdeš, na tebe už došahne. Tak, smrtku. Co je tohle? Přijdejte to. Žebřík se. Akorát. Tak, kafička. A ještě jedno do prostředka radši. Že by neuškodilo mi tady ještě. To můžu dát sám do fakt, až mi to přijde. Tak. Možná by neuškodilo dát si sem ty žlutý, aby teda bylo větší šance, že se zpomalej. A sem taky. Tady jsou nějaký šikovný moc. No. Pokud možná zaskočit oba. Tak. Prostřední vlajka. Zahora 200 s matkou jenom. Tak. No to rychle odtáhněte. Tahej, kytička. On mi tě totiž stihne už vlastně, tak jeden. Nemůžeme. Nemůžeme, půj, rychle. Rychle zajde na ten. Vázenec okolo toho.
Tak. Další, to je obsazeno, ale toho by mohl říct tenhle ten teda. Tak pěkně ji chytá. Škoda, že teda celkem zbytečně. Protože to všechno chytala ta hlma. Takže bych udělala ještě jednu takovou frontu. Zase těch střílecích. Tak jako se ho ustřílí až tady, tam tak jako druhou stranu, proč ne, no. Když se to obejde bez železa. Už máme čtvrtý kolo, ale to šlo rychle. To byl žebřík. Měla pocit, že tam položený, a on byl naštěstí přichycený. Tak, poslední vajíčka. Akorát to tady pěkně zaplňuji. A i tak se dá, když mi to hodí přímo na tu pitku, ale nevadí. Tohle bychom to smákli. Jde vás tady nějak moc, nezdá se vám. Mám dám. Kamička, tak přece jenom. Znamení zahrádky. Blablabla, tak. Zalijeme kytičky a tím se teda právě... Já ještě nemůžu ani, já nemám ani rukavici, no to je hrozné. Oni mě se odsaď dokonce ani nepustí, dokud... Dokud se něco nestane, očividně, že? To je právě pak ono, pak si můžete právě koupit lepší konvičku a rukavici a hnojivo a tyhle ty bláboly, všechny možný. Jako dá se v tom si pěkně vyhrát docela v té zahradě, ale vzhledem k tomu, že se to otevřelo takhle pozdě. Já jsem ještě soc, tak toho moc jako nekoupím. Tak a teď teprve můžu odejít. A ty kytky se právě dají sehnat v těch různých barvách. Je jich asi... No zaplní to skoro takhle celý těch 8, možná i víc vlastně. A jsou zrcadlově i. Takže se to dá i jakoby sbírat kolektivabl. Tak a dáme si... Máme si ukončovací kolo. Tu. Tak, když ty tak, tak já tak. Já se lepší těší, abyste tam neměli. Není to ta zahrada, teda ta střecha prakticky plná těhle těch? Asi jo.
myslím, že si vzpomínám. Tak to musíme vyřešit právě takhle, no. Že se pak takhle vzájemně musí hlídat. A, tak. Nevadí, no. Je to užrala před nosem. To víc jakoby není třeba řešit, jo, moc, ale to jistotu. Oni se přece jenom budou potom prohryzávat, on jich bude chodit asi fakt hodně. Takže nebude na škodu si to všecko pojistit. Jenom jednu. No, co už. Tak, to bylo. No a ty třešničky si budou nechávat, když to, no, když jich tady bude moc a tady budou mít plná ústa. O, oh, takhle ty. Stejně mi ještě chytí, stejně. Tady se to snadno nahrazuje. Takhle pěkně. Do šiku. Až jedno z nich dožvejká, tak zase polkne. Tak. Ušetřila jsem si volný místečko jedna. No, těch je. Ale, přelejza. Tak to je dobře, že to přelez, aspoň se využila i teze. Čerte, jsou tady tři a všechny máte plnou hudu. No to je něco. Panečko. Tak, poslední vajka. Nevím, co tenhle ten půjde.
To je blbě. Jednu jedinou mi ukradli, a to vůbec nevadí. Tak, ňam. Tak, česneček. Ten umí. Ten já jsem prakticky vůbec nevyužívala. Ale pak, když jsem měla už otevřenou celou tu hru a zjišťovala jsem, co tam teda tak všechno je, tak jsem zjistila, že se s ním dá strašně jakoby ušetřit a zároveň se s ním jako vtipně vyhrát, protože on, když ho dáte na začátek té cesty těch zombíků, tak oni do něj kousnou a udělají bleh, jako hnus a odejdou na jinou frontu, jakoby na jinou řádku a tím si můžete nasměrovat tam, kde to máte nejvíc hlídaný. A to si dáme příště. Kytičky nám tady zatím budou potom chystat penízky. Takže zatím čau.